Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Jaromír Bosák. Dobrý večer. Dobrý večer. Kdyby vás náhodou neznal, Jaromír Bosák, sportovní komentátor, v podstatě kolega i moderátor. A teď na největším Čechovi vlastně jste byl jeden z moderátorů toho večera. K mýmu překvapení jste byl ohromně vtipný. To jsem rád, že jsem vás překvapil. No. Ano, ono se to moc lidem nepovede, tak... Ne, ale aspoň... tam jste byl velmi vtipný. Tak já si myslím, že to jednak bylo asi docela dobře napsaný. A druhak si myslím, že by se věci neměly brát tak smrtelně vážně, tak pak je to jednodušší. Já jsem si například stačil udělat poznámku, že jeden Ferrer nemá rád zeleninu. A jak to souvisí s tím fotbalem? A je to zajímavý, ne? No ne, sportovec, a on si dá radši buček, že jo? No ne, ale vy se díváte na nějaký zápas, třeba proto, že se připravujete na to, jak budete komentovat ten svůj, a teď si uděláte nějakou poznámku a tam si třeba poznamenáte tohle, co jste říkal? Třeba, no tak proč by člověk měl... A jak to pak využijete při tom komentování? No tak třeba detail na toho chlapíka. A vy řeknete, a já můžu prodat, nemá rád že prostě nemá rád karfiol. Aha. To je těžký povolání. Zábavný. No ne, ale tak u vás nehrozí, že byste snad neměl co říct, ne? No ono to zase nesmí být moc. Já když jsem začínal, tak no, dobře, je pravda, tak že jsem říkat... chtěl každýho zahltit a ono to není dobrý. Je pořád žvanit. No pořád ne, ale zase nehrozí, že není co říct. Můžete říct, přihrál mu, on mu to vrátil. Jo, a divák není vůbec. Zas mu přihrál. No ne, ale tak ona... On to vidí, co bych mu říkal to, co vidí. No a tak jaká je ta míra, nebo máte vy na to nějaký recept, jaká je ta míra, kolik toho namluví? Já si myslím, že to vám vyplyne. To vám vyplyne. Vidíte. Když je dobrý fotbal, tak můžete mluvit míň. Když ten fotbal 0-0, 120 minut, pořád se nic neděje, tak musíte holt mluvit víc. Ale já jsem si tady vypsal některé vaše výroky, co jsem našel. To vás lituju. Ne, ty jsou zajímavý. Tak tady třeba mám, a to mělo s fotbalem asi tolik společného, jako čabajka s racionální výživou. A jsme u karfiolu. Čili vy jste hodně na ty potraviny. No jo, taky. To je váš oblíbený způsob metafor, jako ne? To je náhoda. Ne, tak když to přijde, jo. Budu se bránit. Tady je, běloruský obránce visí na Barošovi jako vánoční ozdoba na stromku. A to si napíšete předtím, nebo vás to napadne, když vidíte, jak ne, na něm visí? Ne. Místo přísežně prohlašuju, že si nic nepřipravuju. Jo, to vás napadne, když vidíte, jak visí na tom Barošovi? Buď mě to napadne, já jsem to řeknu. Já jsem si neříkal, jak máte asi ozdobený stromek doma. Už vás tohle napadne. Baroše visí. Ne, ten Baroš, na něm visí nějaký. Ne, žena, žena dělá vánoční stromek, já to zásadně nedělám, protože jsem nezručný, výrazně nezručný chlapík. Ano, tak to jsme kolegové. Jo. A co tomu říká vaše žena, tak vy často jezdíte ven, že jo? No tak si odpočne, je ráda, si myslím. Myslíte, že je ráda? No mít mě doma to, já bych to nesnes. No tak počkejte, já vám řeknu, co jste tady řekl za výrok. Jste tady řekl, to byl pane zákrok. Tak ten bych nepřál ani nejlepšímu příteli mé ženy. To je to pravda. Já se teda musím ještě zeptat. Ona je často doma tam... sama? Jo. No s kocourem, no sama. Jo, no to vám říká, že s kocourem, jo. Já vím, za kým kocourem. No ne, tak vy jezdíte na ty sportovní akce, na olympiády, na evropský poháry a na to. Čili no, jste často... No, světa Evropy a tak. A ženě to vyhovuje? Já myslím, že docela jo, protože jsem to fakt není lehký. Není? Mm. A proč? Jsem paličatej. A proč s váma teda je? No, víte, že by mě to taky strašně zajímalo, ale zase na druhou stranu možná, no, byste že... Abyste se nedivila, že je to večer domů. Já jsem tolerantní chlapík, ono mi taky nic jiného zbývá. Ale já si myslím, že to je tím, že já vás pozvu jednou, až budeme se jít s kamarádama. Jako k vám domů? No třeba, až tam přijdu mý kamarádi, protože my no, máme takové... No, skládou, když to... Jo? Vemte housle, zahrnete. No, já si vezmu právní karanče, kdyby se něco... Ale my s kamarádama máme takový neformální. Takový neformální kroužek, nekonvenčně pohledných. Nekonvenčně pohledných? No, a myslím, tam já nemám že... co dělat, jsem zapadl do klasiky, dám. Naopak, vy se nejlíte, protože ono je to tak, že ženy už podle mě, teda dámy mi to možná potvrdí, možná ne, mají už hodně plný zuby těch chlapíků z těch reklam na toaletní vody a pastů, prostě takových těch svalnatých, modrokých krasavců. Nic z toho se nás netýká v podstatě. No, počkejte, dneska už dám reklamy já. Je to nový trend, anebo jim došly peníze. Že to je to... Ale to ne, já jsem krása dneska už. Berte to tak.
Trvalo to, těžký, ale dočkal jsem se. To bude hrozně těžký. Čili vy se klidně scházejte, hele, ale jste moc nažehlený na to ještě, abyste mohli být krásný. Tohle jste asi říkal velmi rychle, ale mě to ohromně zaujalo, tak já to zkusím rychle přečíst, jako kdybych byl v podstatě bosák v tom komentování. Jo. Kolik fotbalistů si může dovolit postupovat v plné rychlosti s míčem na branku, nedívat se na nohy a balon, mít hlavu zvednutou a poslepu servírovat míč kolegovi do jasné šance? Nevím, ale mám pocit, že jich nebude víc než prstů na ruce zasloužilého lesního dělníka po 30 letech práce s pilami všeho druhu. Ženy už mě moc nelíbají, tak spíš ty muzy, že se v tom vyžívají. No na to vás napadne jen tak zvolé, opravdu? Opravdu? To musí, protože... To je až na vyšetření. No, ono k tomu možná jednou dojde, že to člověk... A třeba doma mluvíte úplně normálně s paní? Doma nemluvím. Jo, doma nemluvíte. Doma se nabíjím. Doma se nabíjíte a pak máte tyhle ty formulace. Tak, to byste se ptal mý ženy, nepromluvím třeba dva dny? Aha, teďko takhle ještě taky, tomu neodolám. Proti byl jednak znovu vzkříšený střelec Kuka, autor dvou branek, jednak hra žižkovské defenzívy, která měla k dokonalosti asi tak daleko jako tučňák patagonský předsedovi OSN. Máte tučňáka patagonskýho a předsedu OSN? No tak já jsem si v té chvíli toho tučňáka představil, přišlo mi to docela... No to já proti zálení, tomu nic jo? Nemám, já nad tím jenom žasnu, jak vám to ta hlava servíruje v podstatě. A kde jste viděl tučňáka patagonskýho? Zo. No, já jsem byl zoo. Klára ho určitě taky zná, tučňáčka. Ta ho měla doma, podle mě. A nejde jsem čet, že vy doma, když jste, tak abyste se jako nabil energii, že si jdete zaběhat. No já bez sportu těžko můžu bejt, do dneška hraju fotbal. Vy nemůžete bez sportu bejt, tak já vás to naučím. Těžko. To nepředěláte, já sportu 35 let a to už bude těžký. A jednou toho budete muset nechat, jestli tomu. Ne, já hraju golf. Já hraju i golf a to se může do 70. Golf. No, vy si no, když máte pak dvě golfový hole, tak to jde. Tak je to někdy docela stresující práce. Takže tím si vyčistíte hlavu, duševně se osprchujete. Samozřejmě, že to není žádný... Těma 10 kilometrama jako? No tak není to žádný špidlovský tempo, je to ještě pomalejší kolikrát, ale... No ne, tak to já bych se vyčistil úplně. Já bych se po 10 kilometrech vyčistil na celý rok asi. Já bych si jednou rád šoupnul maraton, ale uvidíme. No. Maraton byste si chtěl dát? No, tak jestli to vydržím, zkouška. No a pak jsem si všiml, že vás stejně jako všechny sportovní redaktory trápí to, trošku ta pověst, jak vy říkáte, že u vás někdy lidi žasnou, že jíte příborama. No. A z čeho to vzniklo? Já myslím, že to vzniklo z toho, že takhle se koukali nejdřív na sportovce samotný, že to je... něco, co se hodí maximálně do 4. cenovky, protože... Tak přece... ale někdy ten sportovec to znáte, že jo? Někdy. Jo, ale ono zajdete do toho parlamentu, on to vyjde na stejno třeba. To je pravda, ale to jsme taky ve sférách, které ani jedna nepatří k normálním lidem. Tak ty aktivně sportujou, tyhle aktivně nedělají nic, ale... Víte sám, že občas, když udělají rozhovor s tím sportovcem, takže ono to vypadá jako vážně. Víte, ono je to strašně složitý, jo, protože vy už taky máte zažitý kliše, což je velký problém. Upřímně řečeno, teď byste řekl, kdybyste běžel 10 kilometrů, tak no. Když to přežijete, řekněme. Tak budu taky vypadat náhodou. Divně pak, když budu dělat rozhovor. No, jednak budete vypadat divně, ale... A to co? A pak bude vypadat váš rozhovor a lidi si řeknou, to je ale idiot. To je idiot. On nedávě tu dohromady. No, přesně tak, takže... A dnes, ale jsem to bylo těžké. Takže v tomhle já se sportovce snažím trošku bránit a je taky logický, že když se někdo bude celoživotně věnovat, řeknu jenom matice a bude geniální matematik, tak vám o české literatuře taky moc nepopovídá. Ne, to já a ten sportovec, který dělá celý život jeden sport. No, to mluvíte o sportovcích, ale jak tomu přijdou ty sportovní redaktoři, že mají takovou... No to se tak nějak odráží, mám pocit, pořád ještě. Kláro, vy se díváte někdy na nějaký sport? Dívám. Jo? Na který, prosím? Tenis, mám ráda hodně. Tenis? Tenis. Hrajete Jaromíre tenis? Hrál jsem dvakrát a tudy cesta nevedla. Nevedla. Vy nemáte rád individuální sporty? No třeba golf je individuální sport, ale při tom kolektivním zažijete víc legrace. Teda. Já vím, a ty kolektivní legrace nemám tak rád, ale já mám rád smíšenou dvouhru třeba. Ale zase nehraje. No tak ji můžeme začít, ne? My dva. Ne, smíšenou čtyřhru můžeme začít. No tak to jo. Paní lékárníková play. Ne, paní lékárníku, a tady s Klárou bychom si mohli zahrát, no. Že jo? A vy jste hrála někdy tenis? No určitě.
Máte ráda, když muž bere ohled na to, že hraje s ženou? Ne. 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 Čili dáme to na ostro. Určitě. Co z nás zbyde? Co? Uvidíme, co z vás zbyde. No, Jaromíre, to mě napadlo, dá se využít vaše sportovní komentování třeba při konverzaci s ženou? Rozhodně. Jo, mohl byste mi to ukázat? S váma takhle? Ne, se mnou, tady s Klárou. Tak vzhledem k tomu, že celý život já vlastně holky můžu jenom ukecávat. Tady ale problém, že pak se bude harašení. Ale na mě se už neobracejte. Ne, počkejte, vy tady ženete vlastně do paragrafu, jo? Se bude harašení nějaký a co já potom? Lidi to uvidí. Já bych chtěl vlastně využít, když takový sportovní komentátor plný těch sportovních vědomostí sedí s dámou. Jak se to dá zužitkovat, tak aby to pro tu dámu bylo zajímavé. Že vás fotbal... Ne, neříkejte mě, co jí řeknete, řekněte to jí. A tak bych mohl kopírat o tom, Kláro, byla jste někdy v Monte Carlo? Ano. Tak a chtěl byste se podívat po druhý, či? Ani ne. Tak poletíme jinam. Vy máte ty sportovní informace, které máte využít. Co pak já mám Kláře sportovní? Vy jste mi tady nic nenalil. Ne, já jsem říkal, že bych chtěl vidět, jak se dají ty sportovní vědomosti. No, protože využít. Ten sport vás tam zavede a můžete básnit. A vy jste se ptali, jestli byla v Monte Carlo, jestli tam pojede znova, kde máte ten sport? A ten sport do toho nepotřebujete přece, proč bych tam spal? Ale já jsem se ptal, a tam se jezdí třeba Formule 1, že jo? Já jsem se ptal, jestli se to dá využít, ty sportovní vědomosti, ne? No jasně, ale a vy říkáte, přece... no jasně, a neuděláte. Ale vidíte, to je to vaše kliše, proč bych to balil do sportu, když to můžu zabalit jinak? Využít to, že jsem tam byl, díky sportu. A teď utáhnu eventuálně slečnu úplně na něco jiného. Mluví v souvislosti s Monte Carlem o sportu, slyšela jste to někdy? Ne. Jak jsem to slyšela? Jezdí se tam Formule 1? No, že se tam, to je snad to poslední, co nás s Klárou zajímá. Ale já si myslel, že byste mi jenom předěl, jakou to má zvláštnost třeba. Že to jako má to jí mám balit na kopačky Karla Poborského? Já neřekl balit. No to byste mě taky neupalit. Já jsem si to myslel. No. Ne, ale já neřekl balit vůbec. Já jsem řekl, jak se to dá využít v konverzaci. Balit a konverzovat je rozdíl, Jaromír. To splývá. No, u vás. Proto máte tu pověst. Jaromír Bosák.